V Litoměřicích proběhl v minulých dnech velký dvoudenní workshop na téma geotermální projekt a v úterý v konferenčním sále hradu pak také diskuze s veřejností, která měla zodpovědět všechny dotazy týkající se jednoho z největších environmentálních projektů ve střední a východní Evropě. Město Litoměřice připravuje v České republice unikátní projekt již od roku 2008. V průběhu přípravy došlo k zásadní změně jeho celkové koncepce s ohledem na nové možnosti financování a snížení rizik spojených s jeho realizací. Na projektu nově spolupracuje celá řada významných pracovišť, včetně Akademie věd a univerzit, které rozšířily a odborně posílily projektový tým města. Podařilo se v současné době získat první prostředky, zhruba 130 milionů, v rámci programu Interreg, což je mezinárodní evropský projekt a znamená to, že bude připravena celá infrastruktura, připraví se podmínky pro ty vlastní hluboké vrty. Samozřejmě, že to je součást i vědy výzkumu, budou sem jezdit zahraniční experti, budou zde si odebírat data, bude se prověřovat, zda ten potenciál je skutečně odpovídající tomu, co chceme v tom finále, to znamená vytvoření podmínek a zdroje pro vytápění velké části města. Myslím, že je důležité i to, že sem budou jezdit studenti vlastně ze zahraničí, z České republiky, a v podstatě tento projekt mohl vzniknout po založení konzorcia, kdy město Litoměřice do tohoto projektu vlastně vtáhlo další instituce, jako Akademii věd, Univerzitu Karlovu, další vysoké školy, a momentálně na tomto projektu s námi spolupracují i zahraniční experti, jednak z Německa, ze Švýcarska, z Velké Británie, z Francie, z Polska. Zájem samozřejmě projevili i další země. A tady chci zdůraznit, že tento projekt je jedinečný a je jedinečný nejenom v rámci celé České republiky, ale i v rámci východní a střední Evropy. Na programu bylo kromě jiného také představení projektu velké infrastruktury pro výzkum, experimentální vývoj a inovace s názvem Ringen. Jehož nositelem je Univerzita Karlova. Ringen je projekt výzkumu z infrastruktury pro geotermální energii. Ten jsme dostali financován od letošního roku ministerstvem školství. Jeho cílem je vytvořit zázemí pro výzkum geotermální energie v Česku. Konkrétně tady v Litoměřicích je tam sdruženo 8 výzkumných institucí, ústavy Akademie věd, univerzity. A chceme připravit vlastně podmínky pro participaci těchto institucí v evropských výzkumných projektech. Pro účely Ringenu bude v areálu bývalých kasáren Dukelských hrdinů zrenovován objekt, který se stane vzdělávacím a výzkumným centrem mezinárodní úrovně v oblasti obnovitelných zdrojů energie. Součástí toho zrenovovaného objektu bude i nějaká přednášková místnost, kde bude možno poskytovat nějaké informace o tom probíhajícím výzkumu. To se týká té veřejnosti, chceme sem zvát školy, především tedy studenty našich univerzit, kteří tam budou moci pracovat na svých bakalářských pracech, diplomových pracech, a rozhodně sem budou jezdit více vědců, i doposud se tady občas konají výzkumy u toho stávajícího vrtu, a my tady dneska máme na tom workshopu asi 8 zahraničních expertů z Německa, Francie, Británie, Švýcarska. Takže připravujeme projekt do operačního programu Excelentní výzkum, jehož součástí bude realizace 2 hlubokých vrtů, jehož cílem bude vlastně ověřit možnost realizace podzemního výměníku v těchto geologických podmínkách v Litoměřicích. S výzkumným střediskem bude souviset také spuštění 6 monitorovacích vrtů a rozvoj seismické monitorovací stanice. Nejde ovšem zdaleka jen o výzkum a vzdělávání. Ringen přímo souvisí s hlavním úkolem geotermálního projektu, tedy získat obnovitelný zdroj energie pro Litoměřice. Výzkumná infrastruktura v podstatě poskytne to důležité zázemí a ušetří část nákladů i čas při realizaci toho hlavního projektu hlubokých vrtů, s kterou tedy doufáme začneme v roce 2017. V letošním roce dokončujeme žádost, která bude podána v červnu, a když všechno půjde dobře, tak bychom v polovině roku 2017 měli mít výsledek a zhruba do půl roku až roku, jak proběhnou výběrová řízení, by mohlo začít samotné vrtání prvního hlubokého vrtu.
Náklady na realizaci hlavní části geotermálního projektu v Litoměřicích se vyšplhají na 1 miliardu 250 milionů korun. Město Litoměřice ovšem nebude investorem akce a na celém projektu bude participovat jako partner. V přípravné fázi zatím samo město proinvestovalo zhruba 21 milionů korun.